Vítěz sporu Miloslav Vlček se k verdiktu vyjádřit nechtěl, na kameru ani po telefonu. Jeho Sok byl vstřícnější. Asi ho akceptovat budu a já jsem hlavně šťastný, že už je to skončeno, protože jsem neměl vůbec zájem tento spor vyvolávat, nicméně stalo se. Někdy člověk se musí smířit s tím, že nevždy vyhraje v životě. Soudkyně Zuzana Fastnerová rozhodnutí zdůvodnila především tím, že se neprokázala pravost smlouvy o půjčce, kterou měli údajně oba aktéři kauzy podepsat. Vlčkův bývalý asistent a prostějovský právník Zdeněk Klapka soudu předložil jen kopii úředně ověřeného opisu. Originál dokumentu nikdo nemá, což advokát zdůvodňuje tím, že při půjčení peněz vyhotovil pouze jednu smlouvu a tu si prý ponechal Vlček. Ten to ale popřel. Ověřit pravost je možné jen z originálu a ten prostě neexistuje. Od počátku prohlašuji, že jsem takovou dohodu nepodepsal a proto takový důkaz považuji za nemožný. Vlček nicméně připustil, že si od Klapky jednou peníze půjčil. Šlo o 1 100 000 pro přítele, které právníkovi vrátil, ale v rozporu se zákonem v hotovosti v papírovém sáčku. Toto já nepopírám a to mám i dokumenty, že jsem řádně tuhle půjčku vrátil. Porušil jsem zákon, udělal jsem přestupek. To jo. Právě kvůli kauzám spojeným s půjčkami a dotacemi Vlček loni na jaře rezignoval na funkci předsedy poslanecké sněmovny. Jeho bývalému poradci Petru Vrtalovi totiž poslanci schválili 25 milionů korun na neziskové sportovní centrum. Peníze ale skončily v luxusním hotelu. Edita Valentová, Česká televize.